Pavle, jako očekáváš teď odvětu ve čtvrtek? No, očekávám, doufám, že navážem na to, co jsme začali doma a že si tam půjdeme za vítězstvím a doufám, že budeme stejně gólově aktivní jako v posledních zápasech. Jak zvládáte ten náročný program, protože se hraje vlastně každý čtvrtek, každou neděli? Jo, tak myslím si, že na to už jsme zvyklí s tím, že prostě chceme hrát ty evropské poháry, chceme hrát, vlastně to obnáší to, aby jsme i zvládli ty předkola, odehráli, takže jsme na to zvyklí, už jsme si to zažili minulý rok a vlastně pro nás je příjemnější, když se vlastně furt hraje, než když se pak celý týden trénuje a čeká se celý týden jenom na ten jeden zápas, takhle jsme rádi, že co nejvíce hraje. Ty konkrétně v posledních třech utkáních si dal 3 branky, tak jak je to pro tebe osobně důležité, jak ti to pomáhá? Jo, je to pro mě důležitý, jsem rád, že mi to tam teďkon párkrát spadlo a doufám, že v tom budu dál pokračovat a určitě je to pro moje sebevědomí dobře a doufám, že i pak vlastně tím, že já budu sebevědomý a budu se mi dařit, tak se bude dařit celému týmu. Pavle, děkuji a hodně štěstí ve čtvrtek. Děkuji. Pane trenére, jakou očekáváte tu čtvrteční odvetu? Očekávám ji, tak samozřejmě zápas jako byl u nás v Plzni, kdy soupeř je velmi dobře na tom technicky, má výborný hráče, má tam samozřejmě Kolumbijce, Brazilce, takže co se týče těch jejich individuálních dovedností, tak jsou velmi dobří. Každopádně chceme se prezentovat tak jako před týdnem vysokým napadáním, chceme být aktivní po zisku míče nahoru a chceme co nejrychleji zdát góla, aby ten zápas byl klidný pro nás. Jasným cílem bude postup, je to tak? Tak postup samozřejmě je to, pro co si tam jedeme a my samozřejmě chceme navázat i na ty 4 vítězství, které máme v řadě a chceme přidat 5. vítězství a samozřejmě i se dobře připravit potom na ten zápas tou Olomoucí. Jak je to s hráči, kteří s týmem neodcestovávají a vlastně zůstávají v Plzni? No, ta situace zůstala stejná, máme 5 nebo 6 kluků teď na Maroce, kteří nebyli s námi v Budějovicích. Každopádně některé zranění jsou takové, že stačí už jenom jeden den nebo dva na to, aby kluci se dali do pohybu nebo do pořádku, takže díky tomu zůstali doma, aby se o ně fyzioterapeuté mohli starat a věříme, že budou nachystaný na nedělní zápas s Olomoucí do ligy. My vlastně i po zápase zůstáváme do 2. dne a letíme až v pátek, tak je to i z toho důvodu, aby kluci mohli lépe zregenerovat? No, bylo to tak naplánovaný, protože samozřejmě díky tomu, že teď jedeme nějakou 4. neděli, systém 4. neděle, tak jsme chtěli, aby hráči po zápase dobře zregenerovali, ti, co nebudou mít takový to vytížení, tak aby ještě tam potrénovali, vyspali se a poletíme tak, aby jsme v pátek byli kolem poledne doma. Bude potom ještě normální trénink a už budeme zase všechno směřovat tomu, aby jsme zvládli zápas Olomoucí po tomhle zápase. Pane trenére, děkuji a hodně štěstí ve čtvrtek. Děkujeme.